like a bell cut. Jdeme další video, dneska se hrajeme opět Trinkrav mod. A jelikož u minulého videa, toho prvního, jste nazbírali, vy jste úplně šílení. Já jsem to zrovna viděl. Je tam asi tak, jsou tam 3 zhlédnutí hnedka. Vás to asi mega baví, jakože. Tak jsem se rozhodl, že prostě dám další video hnedka teďka. A jo, vytvořil jsem novou zastávku Plzeň. Máme Plzeň tady. V Praze jsem ještě nestihl udělat tu tramvaj, moc se omlouvám. A jo. A jo, no to omlouvám. Prostě jsem to nestihl, protože jsem se všiml takové, cože, už 3 zhlédnutí, tak jakože jsem to viděl asi tak už před 20 minutami a už tam jsou 3 zhlédnutí, takže šílení. Sice 0 lajků, ale jakože doufám, že se vám to líbí, protože furt mi nenapsali, jak se máme jmenovat imaginární vesnice. Zatím ji furt nazývám imaginární vesnice. Protože jste mi nenapsali, jak se má jmenovat. Pište mi to pod toto nebo pod minulé video. Dneska jedeme s takovým hezkým vláčkem, s kterým teďka jedu asi tak po třetí. Tady na tomhle světlitě. Mám ho docela rád, tak proto s ním teďka takhle jezdím. A řekl jsem si, že v tomhle videu musíme nějak spravit ty 2 zatáčky, ve kterých furt vykoleju. Ale absolutně v nich furt vykoleju. Což je blbý. Jakože když tam jedu 50, tak to nevykolej. Ale když už tam jedu tak s 80, tak už to vykolej, což je blbý. A mě tam zrovna stojí ten vlak, s kterým teďka jedu. Což je taky blbý. Mně stojí v Praze vlak? Jo, udělal jsem si tam waypointy, ale mě stojí v Praze vlak a jak tam teďka jakože zastavit. Vy ho asi nevidíte, což je blbý, ale tam fakt stojí vlak, počkejte. Brzdí, tak musím jít na odstavku. Jo, udělal jsem tady větší odstavku. Bylo si tak blbě zrovna stát, jak jsem mohl jít na to druhou kole. Vidíte? Ok, ty asi... Stůj, dobrý. A s tebou vyjedeme. Tebe jsem chtěl mít vlastně v Plzni, takže tohohle dáme do Plzni. Do Plzně, protože jsem ho chtěl mít v Plzni. Já jsem ho tam chtěl převést, ale pak jsem si řekl, že už nechci. Tak jsem to vypnul a zrovna jsem se podíval na... V té chvíli jsem se zrovna podíval na to... Na video, tak já 3 zhlédnutí, tak to jdu zase natáčet. Takže moc času jsem teda neměl na to udělat ten tramvaj. Ale měl jsem čas udělat tady aspoň než tu Plzeň, protože jak jsem měl sem do Prahy, z Brna, tak jsem se podíval do Intok, v té zatáčce jedné a nohle takové, zrovna jsem si pouštěla Harry Potter písničku a teďka takové vidím tam normální vesnici, tak jsem se tam rychle měl podívat a ona tam fakt byla, takže jsem tady udělal toto, takovou cestu. Jsem blbý, že tohle by asi nebyla v reálu Plzeň, protože tato trať do Plzně je, můžete vidět, je hnedka vedle cesty z Brna do Prahy. Ne, z Frýdku místku. Na Frýdku místku jsem ještě zapomněl udělat a neznám, aby z Brna už mám. Jo. Řekla jsem si, že pojedu takovým pidivláčkem, tady má takový takové ty pidi. A jo. Těším se na 10. díl, až natočíme asi tak hodinový díl, ale těším se na to uploadování, které bude trvat asi tak 2 hodiny. Protože, ano, už od teďka, když to bylo minulé video, bylo tak 29 minut, tak to trvalo už hodně dlouho. A já si pamatuju, jak jsem úplně čekal ten speciál za 15 odběratelů, myslím. Tak já jsem úplně mega dlouho čekal na to, když to uploaduje a ono to úplně... Dokonce i na tom editu to moc nešlo, přece. Takže to blbý. Ježi, já se bagnu.
Pomožme si torčku. Prsi, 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 prsi. Jo, tak jsme zvykli, jeli. Nevadí, ten náklad je furt na kolejích, takže teď se tady zničím vlak. Jdeme se podívat. Dneska jsem chtěl udělat v Praze metro. Jsem chtěl prostě takové metro. Akorát, že to není dost hluboké na metro, takže asi metro nebude. Což je blbý, protože já jsem metro zrovna moc chtěl a nebude asi, bohužel. Ale máme furt nadzemní metro, které uděláme možná i v Praze. Možná uděláme i nadzemní metro ze Zlína do Prahy, což bude mega dálka, akorát, že já nevím, jestli na to budu mít sílu. Protože se to absolutně nechce dělat a paníma se, jak jsem říkal, už nebudeme jezdit. Nebudeme jezdit s paníma, protože se podívejte na minulé video, protože jsme to. Protože proto. A tohle je diesel nebo parňák? To je diesel, myslím. R? Je to diesel, takže se můžeme zrovna projet dieselem. Který jsem teďka potkal. Co mi říkal, mám ten TikTok a teďka mi tady píšou už úplně všecko TikTok, všecko možné. Když mi dávat. Když u toho minulého videa byly tři zhlédnutí a já jsem tam říkal o tom TikToku. Tak co když ti lidi, kteří to viděli, zrovna šli na můj TikTok? Jo? To je jedno. Jo, a jestli jste to minulé video neviděli, tak na TikToku mám videa, jak mám tady vlastně tady tyto vlaky, tady tyto, tak jsem je tam ukazoval, mám tam dvě videa, ukazoval jsem tento a tento, a tenhle jsem neukazoval, ten se ukáže mi v dalších videích. A jo, a já jsem tady zapomněl dát start, takže to ještě chvilku bude trvat. Ale že to na začátku vypadá hrozně jako parní, ale pak když jdete dopředu, tak už to jde vidět, že to je trochu dýl, jakože je to trochu už pak vidět, když je, že to je dýlový. Ježiže, mě se tam nevlezekla vesnice. Když mám tu obrazovku, tak mě se tam nevlezekla vesnice. Čekejte chvilku, nevím, jestli se to zlepší nebo zhorší. Zlepšilo se to nebo zhoršilo? Asi se zlepšilo, dobrý. Zase mi to nebylo, už tady dlouho nebyla noc. V tom Minecraftu. V reálu nebyla dlouho noc, ale správně 24. Zajdlo je vlastně už prv půl čtvrté. Já si říkám, jaké bychom dali vagóny k tomuhle, ale já nesmím tady nelíbí moc. Zkusíme, já nevím, asi žádný. A taky pojedeme tím, jo, už jsem do toho narval nějaké, to něco, takže pojedeme ním. Mám reflexní pásku, která vesu, jestli to hodí. Nejhorší je na těch velkých vlaků, že takhle vyjedou z té trasy do zatáčky, ale to nevadí. Jo, a některé vlaky dokonce i levitují, jako třeba tenhle. Mně se zdá, že úplně všechny levitují. Ale to nemá. Vypadá jako takhle z boku, takhle, to vypadá jako hrozně jako pární bez tendru. Když ještě čoudí takhle, tak jako... Ale já nechápu, proč ty dieselé takhle moc čoudí jako parní. Parní čoudí úplně stejně jako tenhle. Možná budeme teď, dneska si dáme možná, co napadlo. Dneska budeme mít elektrický den, budeme mít jenom elektrické vlaky. A žádné dieselé. Tím pádem si nemůžeme vzít žádný skoro. Jo, můžeme. Ty seš na elektriku, ty na diesel, ty seš na elektriku. Ne, já jsem chtěl dneska čmeláka. Okej, pro čmeláka je výjimka. Dneska jsem vám totiž chtěl ukázat čmeláka.
Čmák je prostě super a Čmák prostě bude nejlepší vždycky. Ten tady bude jezdit taky v 10. díli Čmelák. Čmelák bude jezdit v 10. díle určitě. Jsi se ztratil, já jsem chtěl je, toto je Praha nebo Plzeň? Praha. Tak já jsem směr Praha nebo Brno, nebo Frýdek Místek. Kaž, teď jsem směr Praha, ano, dobrý. Takže jedeme do Prahy, a pak pojedeme do Frýdku Místku a pak pojedeme elektrickým rychlíkem. Jo, trochu jsem tam měl ve Frýdku Místku, že tam, kde mají být ty rychlíci, tak tam jsem to spojil s těma, z Brna, tak jsem to spojil, protože to tam bylo úplně na nic. Že jo, a jo, já jsem to chtěl, jo, tak. Ještě jsem si nevzal to. A ten, vezmu si to s tadyma. Já si myslím, že ty kanistry jsou červené a ne žluté. Já si myslím, že v realitě jsou červené, jakože ne v realitě, jakože v tom real módu. Protože tohle není real mod, tady je mod, který je trochu upraven. Ale jakože já si myslím, že jsou červené jinak v tom real módu. Tak jo, tohle bude poslední dýzlový, který tady teďka pojede. A jinak tenhle díl pojedeme jenom elektrickýma. Barem pendolínem, pak rychlíkem. Ty elektrické jsou rychlejší, si myslím. A budeme zase dlouho čekat, než se nám to nabije. Ale i z toho nového modu tady je hodně elektrických. Tady třeba bobina, České dráhy. Já nevím, E-103-5829 a tohle DB, nevím co. Tady dále tady ještě ICB, nevím co to je. Pak je tady Pendolino teda, já jsem říkal. Pak je tady Fall, ne, ten je na diesel. No prostě jich je tady hodně a už se nám rozehřál Čmelák, takže už můžeme vyrazit. Já zkusím trochu upravit, abyste to viděli trochu víc. Čekat. Tak to udělám. Posunu tu obrazovku. Zkusím ještě dopředu. Tak teďka to vidíte úplně perfekto, myslím, teďka to ani nejde skoro poznat, že to je takhle na obrazovce. A jo, trochu zrychlíme. Jo, dobrý. Tak, už jenom je 70. Čmák jezdí fakt hodně, jakože fakt hodně. Ale Čmák jezdí jenom 94, což hodně zrovna není, ale jako stačí to. Jakože na to, že rychlík jezdí 99, tak jakože to ujde. Velkou na Mačmelák jezdí 90, taky 4 myslím. To je jedno. Jak vidíte? Jedem pořádně. Já bych si chtěl dělat jenom kreativ, protože to hra na srdíčka, to mě, já ty vlaky neumím, za prvé neumím dělat, za druhé to je moc obtížné na mě a za třetí neumím dělat ty koleje. Ale to bychom mohli dělat, co bychom potřebovali šíleně z Ironu. Uvidíme lidi, uvidíme, když tak uvidíme a když tak bude. A nejblbý je, že já neznám ani ty moby, kteří tady jsou, protože s těma mnoho modama jsou tady i mobové, které neznám. Vím, že tady zrovna teďka žádné nejsou, ale nevíte. No, ale jiné plusko je, že když najdete vesnici, tak jsou v něm vagóny. Vagóny a koleje. Takže to je plus. A zrovna, když natáčíme, tak by to se nám hodila totiž doly, protože tam vždycky jsou takové ty koleje, takže bychom asi je probrali. Uvidíme.
Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Já jsem to zapomněl furt opravit. To je jedno. My jsme se otočili, nebo se mi to jenom zdá? To je jedno, to je jedno. Stejně jak čmelák jezdí na všechny strany. Můžete vidět jeho krásný předek. Zrovna jsme něco zabili. Jo, jedeme, ranujeme. Tak jo, jedeme. Jo, jedeme na druhou stranu, jedeme. Můžeme se podívat do kamery. Aha, takže ten vlak jezdí úplně sám a není tady nic, čím bychom ho ovládali. Já jsem z toho okýnka jenom viděl, jak jedeme rovní a náhle vidím, jak jsme tady vyjeli, tak já jak vidím tuhle kolej, jak je úplně někde mimo. A já jenom takhle, cože? Tak jo, čmeláka schováme a toto taky schováme, už to nebudeme potřebovat dneska. Vezmeme si redstone a půjdeme tady. Já hrozně omlouvám, že tak posmrknu, ale jakože jim hroznou rýmu, fakt se omlouvám. A pojedu pendulínem nebo rychlíkem, já bych jel českýma, ne bobinou, sice nevím, no tak českýma drahama, když jsem jí vyhodil. Proč jí furt vyházím ty české drahy? Tak jo, hop, hodíme to sem, start, a jdeme. Tady české dráhy jezdí fakt hodně rychle. Protože on jezdí tak 150, nevím. Hlavně je, že když jede fakt rychle, tak on jí rychle. No jezdí max 149, takže jsem se trefil jako 150. Oh, počkej, ale tam je to navedené na rovno, a nebo ne? Pendlínem tady budeme jezdit 240. To je maximálka pendlína. Ještě nejsme v Brač. V Brač budeme brzdit. Pardon. Mrač budeme brzdit a už vidím mrač, takže brzdíme. A vidím dokonce i pendolíno. A sakra, nechci. Ok, ničíme. Ok, pendolíno tady a zpátky hledeme čím. S čím pojedeme do Zlína. Ty jezdíš kolikátka? 40. Tady ty jezdíš 50, ty 100, jak jezdí rychle to ty? 55, to je rychle, hodně rychle. To je elektrické, se píše, že to je elektrické, tak to zkusíme. Teda vypadá to hodně jak diesel. To nemůže být elektrické. Hej, to je fakt na elektriku. Já když jsem to viděl, já jsem si řekl, to je diesel a to nemůže být na elektriku. To je fakt na elektriku. Tak to jsem ještě neviděl. Hele, lidi, kdybyste se na tohle podívali, určitě byste si řekli, že to je diesel, ale to je elektrikář. Ok, tak to je, ale jakože nebudeme jezdit s vlakama, ani který vypadá jak diesel, tohle vypadá hrozně jak diesel. Takže pojedeme vzducholodí. Ale ne, já chci fakt vidět, jak se vzducholoď funguje. Rýma, máme v celé své krásy, dáme R. Hop.
A fakt jezdí. Čekat, ale já chci jezdit, jak se jezdí nahoru. Jak se jezdí nahoru? Kamaráde, jak se s tebou jezdí nahoru? Jak se s tebou jezdí nahoru? Já nevím, jak se s ní jezdí nahoru. Eskem, deč, Fkem, deč. Já nevím, jak se s ní jezdí nahoru. Učkem. Co? Ne, to bude... Já nevím, prostě je to nějaké divná. Tak to je jedno, zkusíme takto. Takže. Do Brna půjdeme a pojedeme tím... Vy zase nic nevidíte. Takže musím zapnout den a jo. Prší, vypnout dešť. Aha, a je Brno. A z Brna pojedeme naším... A dieslákem, ježišmarja, to je dieslák, aha, ježiš. Takže tady naším dieslákem to dáme asi někdy jindy. Takže... Hele, osobáček, já ten je vlastně na elektriku, takže jedeme osobáčkem. A jdeme. Jo, takže jsem se trochu zadělal, proto, tak. U něho je napsané, že jede maximálně 50, ale teďka jsem u něho viděl 52, teď u něho vidím 49, tak to je trochu divný. A ty seš tady tenhle osobáček... Já jsem zase omylem něco udělal, že? Jsem kliknul, ale to zničí ten vlak, když klikneš tak. Tady máme nechystaný náš to, můj nejdelší vlak, nevím, jestli jsem natáčel, když jel, asi ne, ale to nevadí. Nemůžete vidět, naše nadzemní metro, úplně nejdelší, úplně nejkratší, pak jede to rovně, hodně dlouho, úplně nejkratší. Můžeme se projet, ale zrovna bychom jeli pospátku, protože... Tak se můžeme projet s metrem. A jakož metro je na elektro, tak můžeme vyrazit. Docela mě znervozněji, že levitujeme, když zatáčíme. Ale to je jedno, dáme to na max, pojď. Brzy. Tady jsem udělal odstavku a budu tady mít takový plán malinký. Máme tady cihlovou budovu tady budu stavit, protože ve Zlíně je svit a tam jsou jenom cihlové budovy. Brzy. Aha, dobrý. Tohle byl jenom takový povídací díl spíš. A nešikovný díl. Tady mám, myslím, zaparkovaného čmeláka. Jo, tady mám zaparkovaného čmeláka, který tady zatím hrazne a já jsem s ním chtěl dneska vyjet. To taky, ale to je jedno. A co jsem to chtěl dál?
asi už nic. Tak já doufám, že se vám video líbilo, pokud to tak zanechte like, především odběr a čau.